Čau závisláci, závislačky a vítám vás u dalšího dílu z Jedi Fall Order a my jdeme zabítáme tu velkou bestii, která tam na někde chodí. Projdeme si celý tenhle ten datomír, snad doufám, že už to moc dlouho nebude trvat, ale děkuji moc za podporu a za lajky, který tam dáváte, jste super. A jo, pokračujeme. Tady to je. Asi nejsilnější věc je, že všude. Ale ne. Plivači. Ty plivači jsou pěkně otravní. Tohle nejde rozbít. Tak jo, šéfe. Šéfe, jsem na tebe ready. Pojď. OK, hopsáš pěkně. Holy shit, dobré. Třeba ty jsi nějaký velice agresivní prase. On máš šlehá docela často. Třeba to dáme. Ne. Ne, on mě schodil, to je debil! Svině. Stal jsi mě s tím. Ještě mě schodí ty vole. Lesek Nidak. Jako Lesek Nidak byl celkem sakra agresivní. Ale tady je cest. Okej, tudy má nemůžu, tady tudy má dole, co jsem si to celý prošel, tak jsem zjistil, že je velký kůlový, tady tudy má to můžu jít do toho chrámu, no nic, jdem se teda někam projít, jo, jsou zajímavý kytky, viď, BD, Hydratis. Já tady jako projdu to celý skrz. Au. Boreal pot. Sanky. Tvák larvy. Kurně. Kurně, já nevím, kam mám jít dřív. Ale opravdu fakt nevím, kudy mám dřív. Nechci mít snout třeba nějaký bedny, ale... Ono to asi jináč nepůjde. No do prdele, tady jich je. Au. Tve jako docela mi nakládají. Jedovatý ty. Tvoje tady to taky někam vede. Ty vole, takhle jsem to nečekal, až ty parchante jeden. Dobrý no. Tady to hoří, tak když tady někdo žije. Má je táborák čistý. Nic jo.
Tam mám nějakou vzpomínku. To je tak jako ne, no. Bez zemínka mám mít dřív, jako. Hej, BD, dostal si nový skin, bude to lepší. Vypadáš prostě nejlíp v defaultu, prostě. Hele, BD. Můžeš mi říct. Proč mě to nenapadlo dřív? A night sister, practicing her craft. Tady něco trénovala, night sister. Nějaký zaklínadla, nebo něco tady zkoušela, nerozumím, trošku tomu ještě furt. Já bez nevím, kolik mám jako jít, jako. No, zkusíme to tudy má. Se vracím furt jakoby k naší lodi, ale tamhle je... Tamhle jsou dva pavouci. Tady to někam vede. Očividně. Tohle nebude asi zadarmo. Dobrý. Jako sípnout na pavouky jsem... To opravdu nechtěl, jo? Okay, to je nějaká... To je nějaká zkratka. Tady to nevede. Jsem tady úplně zmatený. Tady to vede do toho chrámu, to by si chtěl nechat na deal. Čím je tady tohle dobrý? Jsou jako nějaký jenom zkratky, nebo co jo? Se tam někam vede. Tak je problém, že já už nemám... Já už nemám HPčka. Ale můžu zabít tohle. Au. Jsem to celý prošel, ne? To nic není. Tam je nějaká jeskyně dole. Skenuj si to, skenuj si kytičky. Mushlings. Asi do toho chrámu, já už tady žádnou jinou cestu nevidím. Já si myslím, že jsem tady prošel. A otevření z druhé strany. Tady jsem byl. Tady jsem taky byl. Okay, no, tak asi tady žádná jiná cesta už není. Počkej, aby se prošli fakt všechno, asi jo? To je nějaký totém. Aminio FG. Jú, bedna.
Tak nakonec si nějakou bednu tady ještě zasloužíme. Po tom, co jsem to tady vymlátili. Novej emiter. Makus. Wow. To jsou texty z Zephu. Strange. This place seems abandoned, but you trespass, Jedi. You must be a Night Sister. I had heard you were all dead. Not all. Dothamir is forbidden to you. Leave at once. Well, I'm afraid I can't do that, but perhaps we could help each other. You see, I. Easy. I'm not your enemy. Your actions say otherwise. Wait, hold on. I'm not here to. Dobrý, já nemám na tohle HPčka. Aha, dobrý, jo. To asi jí nezajímá. No do prdele. Tady asi nejsou přátelský, já jsem si to říkal. No tak ty vole. Au! Ne, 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 ne! Oni mě dostanou z toho chrámu, živý jo, ale ne mrtvý jo! Nejsem outsider, já jsem... Já jsem v pohodě, na rozdíl. Ne, do prdele! Já jsem to nerolnul. Jsem... Tulpas. Nerolnul takovýhle jechý útok. Bože. Tak ty to můžeme hrát celý znova. Fakt že jo. A je to aspoň celý objevený. Nice. Víme, že tady všechno máme objevený a... Takže hoši, já jsem neměl HPčka, no. Mohl jsem je skoro dát, no. Trošku jsem pepega. No nic, kluku, šáku, já na tebe seru. Dobrý, jo. Čus, mějte se. Luci. Trochu to přeháníte, ne? Já si jdu dát jenom pomstu. Tak jo, kochu. Chtěl jsi pomstu? Máš mít pomstu. Já nevím, vy jste... Tak, jeden dole. Druhý pitomec zbývá. Night Brother Warrior. Dobrý válečníci, no. Neříkám, že ne. Snažili si ze mě udělat snídani. Zase z druhé strany. Oh, bože, bože. OK.
Ten save point se tady bude hodit docela. O, máme 4 skill pointy, chat. Jen říkám chat, asi závislý na tom, že furt streamuju. Takže můžete přijít i na streamy, samozřejmě. Daily combo... Cože? LOL. To je tak jako celkem kombí, no. Oh, a jako celkem switch combo. Ale... Myslíte, že se to vyrovná tomuhle? Ohlala. Tohle je prosím mega kruto přísný. Jakože můžu mít ještě maximální force a ještě můžu mít lepší dodge, ale prostě sorry, já neodmítnu double combo a to podle útoku. To prostě urdím, to nejde. Protože to prostě dělá svojí paseku. Plus ještě k tomu přidáme ten switch a tak. A máme na kombe, no, jako prase tady. A pak teď už bych šel do backstrange a pak do házení meče. Já jsem slíbil, že teda budem dělat házení meče. Omlouvám se. Ale... Tohle mi přijde kruto přísný. A hodně to pomůže v tomhle, na této planetě si myslím. OK. Máme tady lukostřelce. Vy sedu na tebe, mám tady... Kde seš? Dáme si jedna ve jedna, jo? Oh shit! Tohle si nečekal, co? To kombíčko je mega kruto přísný, když potom... Hodně mě baví ten double lightsaber. Ale počkej, já jsem se chtěl podívat sem, tady jsou nějaký dveře. A protože já se budu poslouchat, ten nejde otevřít, protože jsou zavřený z druhé strany. Ano, ano. Já jsem si všimnul. Dobré, takže musíme jít tudy má a tady žádná jiná cesta sakra není. Ty vole! Tak tohle... Tak ty si dostal taky dobrý výklep. Jako... Dá se uznat... Že když máte takhle nakombenýho... Takhle nakombenýho postavu... Tak samozřejmě... No do prdele, on dá silnej útok hned. Tak jo, koku. Já jsem trošku přišel na tuhle planetu. Trochu moc pozdě, protože si myslím, že to tady teďkom vypínám jako celkem hodně jednoduše. Ale jako berou HPčka, nechám se hitovat jako kokot Mantis Race.
Není tady něco? Padalo to jako, že tady něco mohlo být, ale... Prý ne, no, tak... Ale jakož... Jedna věc, co je... Co jako blbá? Já musím zabít než tyhle nahoře. No, takhle by to šlo. Jo, tenhle bude s double jumpem. Co jsi viděl, BD? Jsou to lukostřelci, no. Night Brother Archer. Jako tohle je celkem cesta, kterou mě viděla, Night Sister. Co je tohle, to je zkratka, nebo vole, jsem nahoře, aha, já jsem nahoře. To nejde rozbít, i když je to dřevo. Já na zkratku nevidím. Tady to kdyby skočil dolů, tak asi tady žádná jiná cesta ani nevede. Já tě vidím, jo? Já tě vidím taky. A já tě vidím, že tě rozsekám. Magus. Něco na lightsaber. Zatím jsem neviděl ani jeden stimpack, takovou tu zlatou krabici, která by vám přidala heal navíc. Tady budou tyhle dveře otevřít, ne? OK, teď jsem si otevřel podle mě zkratku. Jo. To nepotřebuju. No, asi pokračujem. Tady to vede někam dolů. Ajajaj, tady to vede zase někam dolů, pak nahoru, pak doprava, pak doleva. A tady máme něco upgradeovat. Ne, tady si můžu upgradenout, tak tam hodíme nový materiál nějaký. Kopr si tam dáme, to vypadá dobře. Bezva. Au! Musím z toho pryč. Oni jak vždycky bouchnou, tak vám dají hroznou damage. No prdele, takový překvapení. Nevím, kam jsem to vlez. Ale vím, že tady něco získám. A to já beru. Jeden ze tří life esencí máme. To je nice. No a my teda můžeme se vyhýlovat, asi na to seru, mám jeden heal. No a budeme pokračovat dál, protože jsme nejspíš prošli zkratku nějakou. Já počítám, že jsem vyznul takovej skurvený hodně věcí. I see you met the resident knight sister, but
Unlike most, you're alive. What lightsaber? No, don't hide it. That would explain your survival. Who are you? No one to fear. Just a traveler. Studying the nature of extinct cultures and dead philosophies. You study the Night Sisters? I study many things. But yes, that Night Sister. She was only a child when the war came to this world. She had to watch her whole family perish. What do you know about those ruins? Ancient beyond belief. The Night Sister and her warrior kin were seduced by the power that lurks within. Avoid the ruins. Or suffer the same fate. Zkoumáš Night Sister? Vypadáš jako... No. Hochu, vypadá to spíš... Vypadá to... Tyvo, tak já jsem to prý neskočil. Co teď? Jo, takhle, můžete se obejít. Zkoumáš Night Sister? Vypadáš jako podivín, mluvíš jako podivín a nějak se mi nezdáš. No. No do prdele, kluci, já mám rád uvítání, ale já ho mám rád trochu jinak. Já nemůžu se ani hnout, ty vole. Dobrý. Už nemám skoro žádný healy. Nechal jsem se tady zabít. Looks climbable, but not without equipment. Die! You'll rot in the swamps. No, do prdele, kam se to spadnul? Ten kluk asi nechce, aby jsem se dostal do těch ruin, jak vypadá to. No tak to mě poser. Ještě spadnu. Já tady mám je. Can't believe we made it. You sure know how to have fun. Fakt super. Dostal jsem se úplně kam dolů kvůli jednomu zmetkovi, který prostě řekl, že do toho chrámu prostě nevkročím. A já řekl, víš co, kámo? Za chvilku jsem zpátky. Co tam ten kam vede? No nic, BDS jdu si hodit heal. No a já myslím, že po tom, co nás chodil a můžeme tam jít celou tu cestu, možná ještě delší než předtím znova, je na čase to ukončit. Doufám, že palec dáte nahoru, ten hodně potěší. A uvidíme se u dalšího dílu. Nezapomeňte, na Datomíru je zábava. Myslím si, že tady ještě bude velká zábava. A než se stajeme až tam nahoru, to chvilku potrvá. Tak zatím. Ahoj.